Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS u třetí mise ze hry Tom Clancy Hawks. Je tu se mnou samozřejmě Radek. Nadar. A společně walkthroughujeme tuhle tu sérii ze této hry. Takže jsme třetí mise pomenované Cobalt a já vám jako obvykle do ní teďka pustím intro. Solid performance on your first mission, Crenshaw. That'll go a long way to establishing our reputation as a top military contractor. I'm confirming your promotion to squadron leader. Congratulations, Crenshaw. The success of the operation in the Middle East has helped our client services division secure several new contracts, including a medium-term assignment with the United Nations Peacekeeping Directorate. The UN has offered us a trial contract to provide combat air support for the African Union. They're caught up in a bloody guerrilla war against an insurgent force calling itself the People of God's Army, currently led by a former warlord named General Ikuya. Your orders are to conduct airstrikes against insurgent positions in the countryside south of the capital. Your objectives include a variety of military targets and facilities within the combat zone. The rebels have a squadron of fighter planes operating out of an airfield in the region, so you may encounter enemy aircraft as well. This is the first time we'll be operating on behalf of the United Nations, and it's a fantastic opportunity for our company. If there are no questions, you're dismissed. Good luck and good hunting. Tak, po intro můžete vidět, že po naší úspěšné operaci v Africe, kde jsme bránili rafinérii, Artemis Global Security společnost, soukromá vojenská, pro kterou pracujeme, si trošku polepšila v svém renomé a proto nás OSN vyslalo do Afriky, aby jsme tady vlastně potlačili rebely a pomohli nastolit mír a donutili je zasednout k jednacímu stolu. Takže v této misi budeme útočit na jejich sklady, vybavení, munice a tak dále. Takže bude to víceméně bombardovací mise, kde se bude hodně zase útočit na stacionární pozemní cíle víceméně. Ale můžeme očekávat cokoliv, jak bylo řečeno i v samotném intru. Takže co si na to vezmeme? Tady jsme limitovaní, že si musíme vzít letadla, které mají právě bomby s plošným účinkem, což jsou tady tyhle ty nenaváděné jakoby bomby. Což když si otevřeme se podrobnosti, tak je to nenaváděná munice proti pozemním cílům, takže to je snad úplně jasné. Doporučované letadlo pro tohle je F4G Advanced Wild Weasel. Což, Radek, ty si vezmeš asi tohleto, protože... Já se ho vzít musím, protože jiná volba je A7. S tím lítat nechci. Jasně. Já tu mám trošku větší výběr, jakož jsem v úrovních výš než Radek. Mám tady XA-20 Razorback, Mirage 5, což taky není úplně špatná věc. Potom Jaguar, nevím, jestli se tak oficiálně ta stíhačka jmenuje, ale vím, že se tak přezdívá minimálně. Což je víceméně opravdu bombardér. A potom F2. A já vím, co si vezmu. F14B Bombcat. Potom tu mám ještě Nighthawk. Haha. Raven, F111 Raven a potom jsou tady Harrier, Corsair, Intruder, jasně. No tak, Nighthawk nepotřebujem, stealth vylepšení to nepotřebujeme, takže si vezmu to F14B. Tak, co si čím si můžu vybavit? Univerzální raketa nebo bomby? OK, nenaváděná bomba, tu potřebuju tak nebo tak, univerzální raketa se mi hodí víc jak raketomet. A nebo ne, já si vezmu i raketomet. Tak, rachejtle se budou hodit, ty univerzální rakety mají tu výhodu, že oni se lokujou na cíle do 2 kilometrů, vzdušné jsou to protiletecké střely a oni se lokujou ze všech směrů kolem stíhačky, takže vy vlastně vyhodíte a ona si klidně udělá oblouček o 180 stupňů za vás a trefí stíhačku za váma, takže docela šikovná věc. Ale já radši budu volit ten raketomet, přece jenom jsou to ty pozemní cíle. Takže já mám vybráno a ještě teda než zahájím Radku misi, tak na chviličku přeruším nahrávání, protože musím jít vypustit kocoura, nebo se za chvíli uměl učí, že chce ven. Jo. Takže okay. Chviličku. Tak a jsme v loadingu do mise. Střední Afrika. A to už bylo 2. září. No threat. Stand by for mission details from Flight Ops. The first set of targets consists of a series of rebel fuel and vehicle depots.
They provide crucial logistical support for the people of God's army. Destroying them will cripple rebel operations in the region. Do you copy, Reaper Flight? We reach at Lima Charlie. We need to do more than bomb some rebel camps, Reaper Lee. We need to hurt these people. Silence General Akuya and shut down his whole operation. Tak, co chci ukázat? Ještě bylo mnoho keci, tak ještě chvilku. Co? Předlítávání. Got it? Bombs are not as outdated as you think. They're crude, but very effective. Okay. Tak, co jsem tady chtěl ještě ukázat, je, že F-14 jede z malé letadel, která skutečně funguje tak, jak má, a vzhledem k vaší rychlosti se jí mění geometrie křídel. Je taková pěkná věc. Dobrý, Radku, takže já si vezmu ty první, ty si vem teda ty vzdálenější, když tak, jo? Já už jsem na ty první schodil bombu. Aha, ty jsi takový aktivní, jako říkáš. No to já bohužel nevidím, si je zhodil už, takže já bohužel nevidím ten dopad, jinak ty bomby, to mám takhle, ukazuje se dole. Jak to má, jak to vypadá? Střílí po tebe rakety. Co se počkej, už jsi hodil na všechny nebo jenom některý? Ne. Já se hodím na tam. Ty. Aha. No když jsi v pohledu bez asistence, tak nemůžeš zkazovat bomby. Aha. Můžeš, ale musíš být natočený správně. Teraz se zdravím, počkej. No, jde to, to je normálně. To. Tak už si předpokládám doházel na ostatní, ne? Ano. No, ty jsi asi minule KVMu. Pokračujem na south. Ne, na nord. Bahamore, je to na nord. Sorry, já jsem si to obrátil z nějakého důvodu. On se prostě na nord. Já to vezmu zprava. Zprava. You're authorized to destroy all the ground targets outlined on your ERS tech map. Copy that, Oracle. Rolling it down. Hodil pumu. Flight leader, be advised you can issue orders to your element to maximize combat efficiency. ERS will outline the target you want them to engage on their HUDs. We're with you, Crenshaw. Hodil další. Say the word. Pěkně, jak se to slyšte, slyším. Pokud do myši. Je tam jako cíle zůstaly, ale za tebou. No, já. Neumíš házet bomby, už se tam hodil bombu. Já umím, ale. Je, další výzva hotová. Počkej, tady se taky jako hned nesplnil. Pode mnou cíle. Hmm. Je to nějak nejde. Už je nějaký problém v hůťáku, nebo to nejde. Bacha, tady už jsou AAčka. Tady je pohled, no. Jak jsem vyhodil flare? Prej, v pohodě, no vidím ta raketa, jak tak tomu tak letí, a já OK, v pohodě, no a BOOM! Jako obrovská exploze, Radek zmizel a já. Okay, no. Terénní hlídka 150 000 stop. Heads up, Reaper Flight. I've got a flight of enemy interceptors bearing down on you and your team. Oni jedou jiným směrem. Jedou tam, jsou. Yeti! Ground, this is Reaper 3-1. I've got visual on a large rebel base dead ahead. That's the rebel headquarters 3-1. Engage at will. Hello, yeah. Oh, this is Udama Raketama. Weapon deployed.
Ano, můžu to vzít těma raketama. Neřízenýma, ale. Nebo dělám. Ah! To už bylo hodně blízko. Ale hele, jsou to vážně ty stíhačky, o kterých jsem mluvil. No, s tím kanonem dodělám. Oni mě lokujou, ať to nedělají. Mě tady má, jest to necháš! Vedle. Ten se tě lekuje a letí pryč. Jo. To se F-14 bombardovací. To by bylo normální bojovat. Tam jdou po tobě totiž. Jo, oni letí pryč. A jen do ženu. A tenhle tady po... Ne, oni jdou po tobě, to vypadá. Oni na tebe mají čáru, to znamená, že vysloveně na tebe... Jsou zaměřený. Když jsou za mnou. Jsou za tebou, počkej, já tě jich zbavím. Až tě doženu, protože jsi nějak uletěl. Za raketa vyhnutí. Letě normálně na tu východní bázi. Já ho sem dám s neřízenýma raketou. Jako tam bombíš, jo? Radko, ty si normálně necháváš džobat. Taková jednoduchá hra a už si dvakrát umřel za normálně. Jednou minulé a je teďka v bílé misi už taky. Yes. Ups. Ups, a chytle. On se točí stejně jako já. No. Už to dělají v dogfightech, no. Dobrý, no tak. Já si vezmu tu základnu tamhle. Na pěknou výšku. Jinak ty neřízené rakety mají dolet 8 km, což je docela dobrý, že když se s tím naučíte sniperovat, tak na dálku tím můžete poměrně rychle vyřazovat v pohodě cíle. Už jsi na ně zhodil bomby tam na to, co míříš? No, to je ještě. Já už jo. Na oboje. Oni do mě střílej kanonem, to není fér. Raketa. Tak to, že vám ten zaměřovač červená neznamená, že se ještě trefíte, jo? To je jen takový přibližný údaj. Je třeba předměřovat. To další jety. Ha, potvrzuju. Jo, po mně už. Jeden jde po mně. Já mám všichni těch raket. Raketa... Po mně jdou, ale... To je hajzl. Kurňa, lotni se. A počkej, to je ten samý, co? Ten šel zrovna po mně. No, a to šel se zrovna po mně. Ty plýtváme munice na ty samý cíle. Toho jdu já, toho jdu já. Dobrý. Jak mění furt cíle, tak já potom jdu zpracovat. A, hele. Na to zbombím teďka. Jsem byl v bombelě. Aha, tak je mi líto. Tak jsme tam hodili bombu. Tam jsem to zbombil. Teď to zaměřuje. Jsem tam zbombil taky. Pryč! Je tam ty bomby spadly. Hele, raketa. No, nechali jsme toho posledního uletět. Ty jsi, že je 14, sakra, co já mám dělat s bombardérem? Co já jsem ale verze bombardovací, ty vole, jsem F-14Bčko? Co si úplně furt tady máš, ty vole, maximální rychlost zvýšení, mám toho točně. A čelní střel, to bude. Bude pěkně. Tak, teďka bude ukázka, na tuhle chvilku. Ještě ho chytím. Ne. Requested
Já beru tu druhou skladu, jo? Tady už... Já ho zaměřu. Nějak vysoko, ne? Okay. Tak generál v letadlo. Jsme zajistili. Pěkný pozemní cíl zničili. Dobrá práce. Reaper Flight, this is Oracle. I confirm that the General's plane is changing course. He's a rider now. We're escorting him out of the combat zone. Casper, over and out. Well done, Reaper Flight. Flight Ops has been notified and they'll have a security detail awaiting your arrival. Confirm you're clearing the combat zone and our team in this time. Mission accomplished, Crenshaw. No, tady se na šestky nedá srazit. Ničemu nevadí. Face Combat to občas stalo, že jsme se srazil s jiným letadlem. Head back to the TOC for debrief. Flight Ops, over and out. Not bad for half day's work, huh, Talon? Not bad at all. Bylo, to bylo potom. OK, takže další mise za náma, tohle to víceméně krátké video tímto končí. Teď se ještě nicméně ale podíváme na nějaké ty zajímavé momenty, které se tu možná udály. No. Možná. Možná? V skutku. I. Vždycky tak napínavý, tyjo, škoda, že to nejde nějak manuálně posunout. A je dobrý, už se něco bude dít. Můžeš to zpomalit. Můžu to zpomalit, no ano, a zrychlit ne, bohužel. Mně se líbí, jak ty Sunwendere vždycky otočí o 30 stupňů, když se někam natáčí. Ano, to je takové, řekněme, hodně obratné. Takže to ne, ta kamera nelokuje přímo na cíl, no. Můžeš změnit kameru, že? Můžeš si dát. No. Z kabiny. Jenže já jako většinou se nekoukám na toho nepřítele, když po něm vystřelím ty rakety. Já to právě, já stočím už na další cíl, když už vím, že se prostě loknou a on se tomu neuhne. Já tady zničil cíl, ty. Tady jsem viděl, jak po tebe letí ta raketa, jak si stěžoval. Prostě vidím najednou na nebi výbuch, najednou proletíš ty, za tebou taková čára. A tady jsem se střelil já raketometem, neřízenýma střelama a to bylo finito, to bylo final blow. Je, zpřístupnila se mi F-18. Jej, F-18, ok. Díváme na nějaký ten progress bar. Jak myslím, že úrovně je tu 40 celkem, možná víc, nejsem jistý. Tam potom většinou ty letadla, co jsou dostupná ve hře, sám odemknou skoro všechny, když hrajete kampaň a potom odemykáte vlastně ty výbavy pro ty jednotlivá letadla. Mm-hmm. I za jednotlivé zbraňové balíčky, řekněme. OK, tak enter, nahrávání nekrešlo a máme za sebou teda třetí video, takže budeme se na vás těšit u čtvrtého dílu, případně u dalších jiných videí. Mějte se dobře a zdar. Čau.